Tohle je realita. Tohle je true content. Ahoj hrdličky, je tady další vlogmes a je ráno. Je 6. prosince a dneska budu zdobit stromeček a budu dělat vaječňák a spoustu dalších aktivit. Jdu si něco udělat sama a můžeme jít na ten stromek, protože Lubomír už je nervózní. Ten potřebuje mít stromeček hotový už v srpnu a potřebuje ho nechat do dubna, takže ho jdeme nazdobit teď. Začneme teda tím, že se namočím hlavu. Už mám namočenou hlavu. A tím, že jsem byl na té operaci, tak jsem dlouho nebyl u Kláry, u kadeřnice, takže už nejsem úplně mulet dedy, jsem spíš fotbalový fanoušek. Pro mě stačí ten popis úplně bohatě. Takže je to takový hrozně jako divoký. Hlavně už to není žádný jako směr, už to není, už nejsem mulet dedy, už jsem typický obyvatel Žižkova. A jdu, dneska je 6. a já jdu ke Kláře až 14. což je za týden a 2 dny. Jestli je to špatně, tak já matiko neumím, vůbec se za to nestydím, takže to nechci dělat v komentářích. Tohle je texturizer z Neumy. To používám většinou jenom, když mám takhle dlouhý vlasy, protože pomáhá mi to hrozně moc. Pomáhá mi to dostáhnout takové té lepší textury, ne takové té nadýchané, kterou jste viděli před 20 sekundama, ale pomáhá mi to ty vlasy trošku uhladit, dejme tomu třeba. Voní tak žvíkačky, což je very nice, very fun. A pak tady mám z Olabo tady ten sea salt spray. Tam vždycky takhle nastříkám. Professional tutorial Jan Hrdlička 2021 Christmas edition. A je to hotově, tak to nechám uschnout vždycky. Ježišmarty, právě hrozně z toho boku. Nesmíte se na mě dívat z boku. Dívejte se jenom takhle, takhle. No, to je tak jako dost hrozný, ale ten mulet je úplně už jinde. Ten left the chat. Mulet left the chat. It's just me and you in this koupelna. And we are not judging each other. OK. Vlasy dám. Další very important věc je vyčistit si nos, protože jsme byli po operaci, tak potřebujeme, ať nemluvím takhle přes nos debilně, protože to sere mě a určitě to sere i vás. Normálně používám Sterimar mořskou vodu do nosu, ale to už jsem vypotřeboval a jsem línej do lékárny, tak používám tohleto. To vím, že jsem si kupoval, když jsem letěl do New Yorku, tak na letišti v duty free, protože jsem byl nachlazený a když prostě letíte a jste nachlazení, tak vás strašně bolí uši. A aby vás přestali bolet uši, musíte si povolit nos. That's the logic, ok? Take notes. Takže tohle jsem měl někde, mám to tady tím pádem už 2 roky, ale funguje to, takže doufám, že se na to nedívá pan doktor Paulis, hi. Vy to tam jakoby chvilku necháte, necháte to vytíkat ven, jú, a pak to vysmrkáte, which is really disgusting. A já se vždycky bojím, že mi uletí ten nos, jak je novej, a ještě je takový jako z plasteliny trošku, tak se bojím, že vždycky, když smrknu, tak mi prostě zůstane v tom kapesníku. Nebo nevím, jestli to může stát, ale kdo neví, jestli to může stát. Tak když jsme vyčištění, jdeme udělat takovou nosovou jogu. Na to si beru od The Ordinary sérum s kyselinou hyaluronovou a vždycky starám na nos. Takhle, jo. Aby to nebylo suchý. A musím si masírovat nos. Je to kvůli tomu, že ten nos se stále hojí, on takhle nebude vypadat pořád, on furt se jakoby formuje. Tak to nechápu. Furt si sedá, bude se hojit, prostě tohle se bude hojit třeba ještě 2 měsíce, špička nosu se bude hojit a splaskávat až rok, jo, takže teďka vypadám ještě jako kdo vík, z kdo sic, z Grinche, ale nemusí tomu tak být navždycky. Ale i tak mi to vůbec nevadí, protože to vypadá perfektně oproti tomu, co jsem měl předtím, je to úplně I love it. Ukážu vám jogu, hele, teď všichni, když se díváte, vemte si 2 prsty a takhle masírujem od zhora, pak tady a pak tady. Jo, a potom takových třeba 10 sekund na každém místě. A potom vezmete si tyhle 2 prsty a děláte takhle. Takhle. A, aho. Tak ne, takhle. OK?
Ještě než se pustíme do toho stromečku, tak si uděláme čaj a ne kafe, protože jak jednou Ježíš řekl, not every day is a coffee day, takže si dneska děláme čaj. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ty jsi byl na procházce? Ty jsi byl na procházce? Jak jsem byl včera u té Anny, tak jsem úplně zapomněl, že byla adventní neděle druhá, tak jsem musel teďka zapálit druhou adventní svíčku, ať to máme se vším všude. V první řadě musíte ocenit, jak mi ladí hrníček k teplákovce. V druhé řadě mi došlo, že my vlastně od té doby, co jsme dotáhli sem tady ten křák, tak jsme neskoušeli jeho strany. Každý má hezčí a hnusnější stranu. U mě je to levá, je hezčí, pravá je horší. Ta hnusná strana toho stromu tady byla týden prostě otočená do obýváku. A já jsem ho teďka otočil a tak vypadá mnohem líp. No na té kameře to nevypadá úplně dobře, protože za ním svítí jako světlo, takže vám potom udělám strom tour. Přijde mi, že takhle prostě vypadá mnohem líp. Já jdu. Pro vás to byla jedna sekunda, co jsem tady nebyl, ale já jsem mezi tím, co jsem tady nebyl, si zvládl objednat jídlo z Voltu a vyřídit dva business cally. Takže jsem zpátky a mám sebou i ozdoby. Tady musím s tou letačkou hrozně opatrně, tam jsou ty skleněný. A tady mám ty plastový. Jo, chtěl jsem to trošku šednout tu Alzu once again, protože absolutně neřeší to, že ty baňky jsou rozbitý, polovina z nich, že jsou odporný, ušmudlaný a totálně mě ignorujou. Stejně tak, jak to udělali s tím pozdním dovozem, i když jsem se připlatil za jakýsi express, tak to tady jim trvalo dva týdny, mělo to tady být do dvou dnů. No. Jdeme zabit. Díky, než je ten strom. Jinak nám bude zůstat nic na Vánoce. Díky. Nemám žádnou strategii, prostě se tam budu dávat, jo? Tak pauza přišla dřív, než jsem čekal. Mám tady vegetariánský burrito. A tady... Yeah. By měly být vegetariánský nachos, tyba, ty prají narucaně. Já jsem teda většinou věrnej burritu Loku, ale říkal jsem si, že je čas na změnu. Tak taste test. Mega dobrý. Tak buď se uvidíme, až to dojím, nebo se uvidíme zítra. Nikdy nevíte se mnou. Tak už jsem pojídl a začal jsem zase ve zdobení, ale nevím, co ta bílá. Dal jsem tam zatím dvě, jenom abych viděl, jak to bude vypadat. A já to asi úplně nefilujem. Tak takhle by asi vypadalo finále s tím, že ještě čekáme na tu dementní špičku. A tady hned nahoře je Gigi. My nemáme hvězdu. Gigi, no čekáme na ní, Alza. Zapomněl jsi, že jsme objednali... Špičku. Špičku, no špičku. Máme špičku. Já nechci špičku. To chci kvůli hvězdu. Já to jsi nikdy neříkal, že chceš hvězdu. Já nesnáším špičky. Já co ti kdy udělali? Nevím, prostě vždycky jsem chtěl hvězdu na stranu, nikdy jsem nechtěl špičku. Že nám stačí jedna hvězda v bytě. Tady je teda hned Jiggy a hned vedle toho je něco, co je s ním taky hodně spojenýho, protože prostě štěně. Tady je kávovar, ten je přímo naproti našemu kávovaru, tam se nedívejte moc, tam je bordel teďka, ale tam kávovar. Šiška, je to takový prostě hezký, decentní, hodí se těm girlandám, není takový rušivý v tom velkém obýváku. Kuřátko, tady má Andra jak karavan, tak. Pivsone, takže tak. Tak, přesunuli jsme se o metr vedle a jdeme dělat dvojitou várku vaječňáku. Ale co nejrychleji, protože jsem unavený. Potřebujeme nejdřív mísu. Budeme dělat dvojnásobnou várku, takže velkou mísu. Vajíčka, cukr. Kurva. Vajíčka. Lusky vanilkový jsou zde. Kondenzovaný mlíko, to je tady, dobrý. Jír, rum. A tohle je basically všechno, co budete potřebovat. Teď akorát to neposrat. Já teda ten recept už mám na YouTube, myslím, že se to jmenuje dokonce vaječňák. Ještě jednou opakuju, že tohleto dělám dvojitou dávku, takže pokud chcete jenom jednu dávku, tak to dělte dvěma. Prostě půlku, berete všeho půlku, takže já třeba teď mám
12 žloutků, tak vy vezmete 6. Je nejlepší použít co nejčerstvější vajíčka, protože ty vajíčka se tam dávají logicky syrový. Takže já tady mám nějaký farmářský vajíčka. Tady ty hleny, na to úplně nenávidím. Ježiš, tady to vajíčko má 2 ty hleny, fuj! Tak, vajíčko už mám hotový. S tím bílkem můžete dělat co chcete, někteří si to dělají třeba pusinky nebo nějaký takový, já nedělám cukrový, mě to nebaví. Teda možná ho někdy jako dělám. A spíš ne. Někdo si to dělá pusinky, já si to dělám třeba, jako můžete si nechat jako na snídaní. Já třeba si to dělám fritátu, což je hrozně jako easy taková italská věc, kde vy vlastně vezmete ráno jenom všechny věci, co máte v lednici, co vám prostě zbylo, ale nějaký papriky, nějakou zeleninu, prostě kuře nebo šunku, slaninu, cokoliv. Uděláte to s cibulí na pánvi, to prostě osmažíte, dáte k tomu ty vajíčka a ještě v tekutém stavu to dáte do zapíkací mísy a dáte to do trouby. Jo, a dáte tam hodně parmezánu a je to prostě výborný. Těch vajíček je fakt hodně, takže už jsme zase u téma, taky potřebujeme 10 deka cukru, což je 10 deka cukru je 100 gramů. Jo, takže 100, takže potřebujeme 200 gramů cukru. Juhu, vaječňák. Kurva, teď tady mám všude ten cukr. Já to vždycky poctivě míchám jako rukou do bíla, ale dneska na to kašlu, protože jsem fakt zlomený, takže to udělám prostě mixerem. Že je to ready, poznáte tak, že to bude bílý prostě. Že jako ono na to, že jo, smícháte s tím žloutkem, bude to žlutý a musíte to šlát tak dlouho, dokud to nebude bílý. Ale zase to nesmíte moc přešlát tady tímhle s tím rukou, to jako nepřešláte, ale... Jo, takhle nějak by to mělo vypadat. Když vezmete ty lusky vanilkový. Tak já se vás dám takhle, abyste líp viděli. Vezmete si ten lusk, vezmete si nůž a teď to takhle prostě rozříznete. Tak. Rozevřete a tam jsou ty semínka. A to vlastně jde moc vidět. Ty černé tečky, to jsou semínka a ty prostě jen tak jako vyškrábnete, no. Prostě tady tohle jsou ty semínka vanilkový. Takže tam prdnem. A teď tam prdnem 4 salka. Neochucený. Nedávej tam ochucený, nebuď hovado. Dej tam neochucený. Hej, to je největší problém vždycky o Vánocích sehnat salko. Rum se vždycky scháním to. Já jsem to nejdřív, jsem měsíc dopředu pro jistotu objednal 4 nebo 6 rumů, asi 6 salk a já nevím co všechno ještě. Na začátku prosince jsem scháněl salko a nikde prostě nebyly, všude byly vyprodaný a našel jsem leda na rozvážce Tesco. Takže jsem si objednal, tady tyhle jsou z Teska, protože takový ty normální, ty Tatry jako prostě už neměly, prostě všechno je vyprodaný. A teď bude ta nejvíc satisfying část, kdy tam nalijete litr rumu. Ty flašky nevyhazujte, protože pak do nich budeme lejt ten vaječňák. Nebo samozřejmě můžete koupit nějaký ozdobný flaštičky, ale já to vždycky leju tady do těch... Perfektní. Přesně to jsem si přál, aby se stalo. No a to je všechno. Teď to stačí jen nalít do nějakých flašek, který máte a dát to do lednice. Čím díl je to uložený, tím lepší. Klidně vám to vydrží i měsíc v té lednici, je to úplně jako v klidu. Čím díl, tím lepší. No došlo mi, že jsme dlouho nedělali kalendář. Vlastně skoro vůbec. Takže tady začneme trojkou v sefoře. Jú, to mi bude slušet. Tyva, ale mečuje. Mečuje jak blázen. No to budu pod stromečkem fešá. 4 je here. To bude micelárka, že? A 6 je here. Ty stripy na nos s tím aktivním uhlím, což já používat nemůžu, protože mám plastiku. Haha. And here my best friend, very expensive. To mám jedničku, dvojku, že? Takže počkej. Trojka is here, no. Tak to je zatím největší masek, co tady byl. Co je pro boha?
voní jinak, voní jak mídlo. Šestka i super, tak jsme pozbírali snad všechny čajovky, co existují na světě. Ta voní taky tak letně, ta voní jak aneštěny produkty, jak nějaký bavlník. Voní hezky, no, ale jako... Dostaneme 24 čajovek za 2000, super! A pokud se během dneška ještě nic zajímavého nestane, nebo nebudeme mít něco v programu, tak se s váma zatím rozloučím, doufám, že máte hezký Vánoce zatím, užíváte si prosinec, užíváte si vánoční atmošku a vaječňák od mé babičky. Můžete zatím kouknout na můj loňský vlogmas, můžete kouknout na můj Instagram, tam dávám furt něco, kor, když mám teďka Jiggyho, my se uvidíme u dalšího vlogmasu. Ahoj hrdličky, tohle bude video ze štědrýho dne. Ne. Bude to štědrý den mě a Lubomíra, protože každý slavíme Vánoce u své rodiny. Osvojili jsme si ještě Andreu, protože prostě proč ne víc dárků jako pod stromeček, takže win-win. A ještě má dovíst vlastně Vánočku na snídaní, takže možná po té Vánočce řeknete nechat ty dárky a jede, nebo možná si tady necháme. Za chvilku přijede, já se potřebuju dát trošku dohromady, jo? Nemáš nějaký prázdný ruce? Kurva, mi teď došlo, že já jsem na něco zapomněla doma. Typu, že to je hračka pro psa. Jo. Vážím! Vole, tak ona nevezme dárek pro psa, hlavně, že dovezla olovo. No a tak jako, jedna firma to je, vole, z Tanzánie, kafe. Zrnkový, pro tebe. Na, o, děkujem, ananas. Děkujem, ananas. A... čokoládka, bombo. O, děkujem, děkujem. Andro, my dneska čekáme ale šaty ke stromečku. Ale já se... My čekáme šaty. Já jdu do Pařížský za chvíli. Jo? Jo. A jakou budu mít barvu? Béžovou. Ježi Kriste, pane! Syno, tak ty jsi to zajel celý! Jdeme na to, ginger shot. Ten by měl být trošku silný. Ježiš, já to jablko za zvorci, teda já to miluju právě. Já to taky miluju. Ty nejlepší, co si můžeš dát ráno. Šlo i k tomu, že jsme si těkli skleničkou, což bylo zajímavý. To shot, vole, na ex. Ale olovo jsem v životě snad nedala, možná jedno. Ty vole, hlavně, že jsme koupili byt a ona se přejde lít olovo. Dělala to jednou v životě. No a jako to nic neuděláš, tam psali, že je to velmi bezpečné. Fakt to tam psali na rodině. Jo, to i Hirošima byla bezpečná určitě. Luboš si koupil hračku, včera jsme to viděli u Ane, nebo včera předevčírem jsme to viděli u Aneška, on se musel teďka koupit taky. Jo, tomu koupárku zvyše. Každý gamer v pokoji. Luboš v roce 2021 se rozhodl, že pojede vole trendy tady. Ono to jsou takový světelný panely, kde se jako, myslím, že i na dotyk to funguje, že se to jako dotkneš. Je to ono, že to mám připnout sem na tohle, nebo kam to mám Uka. Připnout? Same. Hej, já prostě tohle, já nemůžu, já jdu pryč. Odcházím. Aby to bylo rovně. Vodováhu. Užij si to. Nemáme vodováhu. Užij si to. Zavolá, nebo přijde. Prostě řek! Doufám. O, já na něj mám nervy, ať se tam hrajou se světýlkama, my si jdem udělat maču. Od té doby, co mám nový nos, tak tolik nepiju kafe, nebo dám si takový detox, a přišel jsem na maču. Mně mača nikdy nějak special nechutnala, ale je to tím, že jsem si ji vždycky kupoval třeba ve Starbucksu. A od té doby, co si ji dělám doma, je mnohem lepší. Nebo jakože chutnáme víc prostě. Já si uvařím vodu, ale ne úplně, protože ona by neměla úplně být jako horká, nebo jako vroucí, měla by tam být třeba tak 60 stupňů. Vezmu si tady ten pytliček, kde jsou 2 gramy, myslím, té mači. Teď si to dám do toho hrníčku. Hej, fakt mi to nikde nechutnalo, mě to chutnalo vždycky jak takový ten zelený ječmen, který já jsem vždycky chlastal na základce, abych byl skinny. A teď prostě se dám maču. A tahle, ta fakt doma chutná úplně jinak, než když si vezmete koupenou. A mezi tím se dám ohřát mlíko, zaleju to trošku vody a použiju na to tohle. Já jsem to vždycky chtěl mít doma, vždycky to měl někdo doma a já ne. To je šláš mlíka. A
a ono má jako víc rychlostí, takhle je to pomalu a teď kdy. Ta mača strašně smrdí, fakt to smrdí jak zelený ječmen. Tak, teď máme ohřátý mlíko a uděláme to stejný s mlíkem. To rostliny tolik nepění jak to kravský, ale my nebudeme pít kravský mlíko, ten je chutný. A teď do toho dám ještě, tam se doporučuje dávat citron a med kvůli lepší chuti, já tam dávám čekankový syrup jenom. To je opravdu akce. My jdeme s Lubošem zpívat na dál. Já doufám, že jak půjdeš domů, tak tohle se mi nezmizí. To je dobrá herečka, jak to zahrála. Můžete mi říct, proč sledujete? Proč sledujete to, jak si dělá maču? Hele, lepší otázka je, proč někdo sledoval, když bylo 12. Jsem vtipná, zábavná, afektovaná, dětská, super čupr. A co z toho seží dnes? Multitalentovaná. Nic. Teď jsem a přesně proto mě lidi sledujou. Ale vypadáš na to. Ivy? Ne, to už nestříhá Ivy. Jak? To už nestříhá Ivy. A kdo? Fili. Fili? Nedávej to tam. Fili, dej to tam. A tohle byl můj recept, jak udělat maču. Dobrou chuť. Už je 6:45 a já jsem si řekl, že bych konečně mohl zabalit dárky. Já jenom chtěla říct, že my máme jít jakoby večeře, to není jako, že balíme. No ona chce ještě lít olovo a ještě, vole, krmit zvířata do lesa a vole... A on nemá zabalený dárky. Ještě chce pohladit důchodce. Já mám zabalený. No. Já tady. No tak jako ona má jeden, ona má jeden dárek. Jednoduché. Lubí. Lubí. No, jak do toho taky moc nemám, takže vyhovující. Čekaj. A tohle nebudeme balit do papíru, doufám. No, já nevím do čeho. Já bych dala mašlu na Martinu Brown Christmas tree. Jo. Jsme zde. Nevím, jak to mám zabalit, protože je většina věcí přišla tady v těch krabicích a já to možná zabalím s těma papírovýma krabicema. Já jsem ti taky takhle zabalila dárek. Podívač. No to se bude na hovno balit, to co je v tom. No tohle se to rozhodí, tohle možná ne, tohle možná vybalím. Ale zase jakoby jo, jsou to lepší věci. Protože lidi jsou zvyklí na internetu se judgeovat za dárky, ať už jsou drahý zase, nebo levný. Ale ber to tak, že jich máš zase málo. Ale jsou málo, kvalitní. Ale jsou prostě hezký, no. A tohle mám teda rozbalit. Co? Tu malou krabičku. No ne. Hej, ten fotbalový, já nenávidím zlato, ale to je taková ta otřesná. Je to hnusná zlatá, ale... Já bych to dala do toho. A pak tady... Hej, ty nemáš vkus? To je... Jiný tam nebyli, to je z Tigeru. A jako, víš, že nemusíš vůbec. Jo, to vyjde. Takhle jsem mířila tobě dárek a nevyšel. Tak, no, že přijdeš urovat potom po Vánocích. Co byli dělat? Tušky. Co to je? Co to děláš? Bramborový se tady obě nás spráskal jak koně. Ale to se musí. To se musí. Tak budeme ochutnávat. Mňam. Tak oni tam, vole, serou celér, mrkev, strouhají tam okurky. To je mnohem lepší. Ochutnej to. Je mnohem lepší. Ukaž. Ne, fakt ne. Fuj, vole, tam ještě nějaká paprika, asi vyjebaná, vole, sterilizovaná. Pořádně jsme to uhladili, nic nepozná. Nikdo nic nepozná. Tam. Oh, nebouchnem si už to prosecco. Je všechno se žere. Nebo vaječňák? Jobíka. Vaječňáka? Jobíka. Jo, ten bude. Ten bude. Jo. Maršál Malinovský. Taká je to v hajzlu. Ejo, Plzeň. Ejo. It's falling all around me. Pejskové se koušu. Musím tě dobrý zas, jo? Dobrý! A Jiggy tady dostane taky vánoční jaminku. Jiggy, sedni.
Sedni. Dej pac. Dej pac. Tak ještě kulka. Co to je? To je rybí tyčka. Tyhle dva se rozhodli, že budou dělat řízky na video. Ne, že jsme se rozhodli. Na video. No, všichni víme, že pak je objednáte z kolkovny, takže... Je to tak. Já jsem se snažil je roztlačit. Já zase dělám úplně mini řízečky, mám ráda prostě mini. Tohle možná bude poslední video, který vidíte. Kdybych tady už nebyl potom, tak to prosím vás někdo vydejte posmrtně. Ale jdeme lít olovo. Jú, nevíme moc, jak to funguje, koupili jsme to na rohlíku. To je super. Ale psali, že je to super. Jo? Jo. Tak když to psali na rohlíku, tak to musí být samozřejmě pravda. No, tak tady na tou svíčku z IKEA to bude nářez teda. A kde je ten květináč? Tam. Dalejte do toho ledovou vodu. Influenceri o Vánocích. Tak, ta moje se rozpustila a pak hned zatuhla. A to jsem to ani nezvedl z té svíčky. Co když umřem, jak to dýcháme? Tak jsme dolili olovo, tohle prosím vás teda vyšlo mně, napište mi dolů do komentářů, co v tom vidíte, jaký bude můj osud na 2022. Děkujem Andrejko za hezkou aktivitu vánoční. Já se to nemůžu, jdem házet bačkoru. Já radši ty řízky jako takový ty... Připálený. To je dobře, jo. Tyjo, no já přes ty dárky ten strom ani nevidím. Tyjo. Takže... Ty lubi, ale opatrně. Ukaru slova jenom ode mě. No však ty říkal. Že každý dostaneme jenom jeden dárek, tak my se... Nějaký ovlace prase, to doufám není pro mě. Tak jo? Ty tam máš piču. Jigin už je po večeři, že? Má desert. Dej si tam los od mami hrdličky. Čiže ještě jsem zapomněl jeden dárek, který teda není zabalený, ale on to stejně nepozná. Tudu. Jo. Tak, jo. Jigin, odkud ty dostaneš vole po Vánocích? A nebo panáka. Ale to je taky hračka, těch máš dost. No. Jigi. On řík, kdo to mluví? Tak už tady začíná vypadat, už se vytáhl křišťál. Na první dobrou. Tak. Šleze. Kurva, no, tak to nic, tak to nic moc jako, že? A říkám, že tady bude cákat, no, jo, můžeš zopakovat, z čeho jsi nás zase nařknul? Z toho, že někdo ujedl ze salátu. Ne, fakt ne. Fuj, vole, tam ještě nějaká paprika, jaká si vyjebaná, vole, sterilová. Mm. Jak mohl někdo ujít ze salátu, když jsme byli vždycky spolu? Vidím tvoje pohody, to je děsivé. Tak místo 7 budeme večeřet v kolik? 10:45? 20:50. Ty jo. Šílené. To už Ježíšek snad ani neroznáší. Máme hlad. No, se tady on už tady byl. Vůbec. On už tady byl. Ty jo. Tak my už jsme si dárky rozdali. Zavolejte Gigio. A teď je na čas dali. A však on ti pomáhá. Může to kousat, jo? Jo. To je takový to, co musím dostat ven. Jo. Děláte prdel, to je ten, jak se to jmenuje? Je to takový ten hlavolam? Ne. Ne, teď to jenom musíš otevřít. Jo. Máme jednu. Čího? Čího mohl seber to plastový jas. No makej. No. Ale... No, už skoro. Hurá! Fotokády? Já nejdu skákat z žádného letadla, už jsem to dostala a já vám říkám, že nikam nejdu. Ani náhodou, ani bungee jumping, ani... My jsme ti pořídili...
auto. Koupili jsme ti auto. Který si můžeš rozmlátit. Zjáte prdel. No co? Co? Andra, mám mě dětskou nechat o samotě. Ano, prosím, o to se tady snažím co. To je můj dárek a ona mi ho takhle znesvěcuje. Výborný dárek. Můžeš mi potom aspoň tu hlavici potom dát někam stranou, ať vím, že ji nemám používat. Zapři se o mě takhle. Luboš říká, že ty hamstringy jsou nejlepší. Ty tam to nemáš. To jsou grády, panečku. To ani nemůžeš tam na YouTube. Naše masáž. Potřebuješ bouchat po zádech? Jo pičo, look at me, vole, vy to. Če, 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 če,